Za mlhou hustou tak, že by se dala krájet, nám Rákosníček předvede podivuhodné věci. Červeň do vašich víček, obstará vám Rákosníček. Jeden z nejoblíbenějších večerníčků všech dob konečně u vás doma. Kolik bude, vše bude. Tenhle malý popleta, zvědavý jak opička, má ty nejbláznivější nápady. Řečičky, no vy stále vládce přírody. Ale nějak se to pokazilo, že? Vše probíhá dobře. Příběhy malého Rákosníčka s hlasem Jiřiny Bohdalové vám přinášíme rovnou na 3 DVD. Objednávejte na e-shopu nordvideo.cz nebo k dostání na stáncích z DVD filmy. To teď už ví i Rákosníček. Konečně všech 60 večerníčků pěkně pohromadě. Poříte svým dětem jedinečnou krabičku na DVD s motivem těch nejoblíbenějších českých večerníčků. Snadno se sestaví a vejde se do ní více jak 80 pohádek. Objednávejte na nordvideo.cz jen za 69 korun.